Tak, nahrávání máme zapnuté. Tak ještě máme už 20:05. Tak já bych si tady, jo, dal bych si střelku. Tak jako každo obvykle na webináři začínáme tím základním obrázkem, kde je zvýrazněná naše kolejnicová strunová doprava. Na těchto obrázcích je to jednoznačně vidět. Zároveň samozřejmě s tím jsou spojené i tyto výškové budovy, které jsou spojené s touto kolejnicovou strunovou dopravou. Jsou to dopravní systémy. V angličtině se tomu říká string technologies. Jsou to unického string technologies, které teď v tuto chvíli vstupují na veřejnost. A ta budoucnost pro každého začíná vždycky v ten daný okamžik, tak jak to je budoucnost startuje nyní. Já bych na začátek vám uvedl ty novinky, které jsou, a nějaké pozvánky. Tak jako první pozvánka je tady na 3.8., kde je letní konference Františka Solára. Je to v hotelu Bystra ve Březně, je to Slovensko. Tuším, že se tam pohybuje cena něco kolem 25 eur. Pokud budete chtít nějaké přibližné informace k tomu, tak se když tak přihlaste přes Facebook. My bychom rádi určitě se zúčastnili na této konferenci, protože pan Solár přijede zase s novými informacemi. No a máme tady tu největší událost, která se udála v sobotu 20. července a věřím, že tato událost vejde do dějin Ekotechnoparku, kde navštívil filmový herec, americký herec a producent, scénárista, režisér, zpěvák, kytarista, šerif i válečný umělec Steven Seagal. Jinak, jestli o něm víte, tak on má ve sportovním odvětví Aikido, se to tak jmenuje, tak má 7. dan. Tato hollywoodská hvězda se dlouhodobě zajímá o zdraví a životní styl a zlepšování životního prostředí. A podle herce je touha věnovat více času těmto projektům s cílem učinit svět lepším místem k životu a také povzbudit více lidí, aby se dívali na existující problémy. Je to v podstatě cesta, kterou oni dělají. Jsou to i díky tomu ty celebrity, které jsou a existují. Leonardo DiCaprio taky vlastně udělal filmový dokument na globální oteplování. A toto vlastně bylo hlavním důvodem jeho návštěvy do Ekotechnoparku. Další věc je, že i společně v Marině Gorce byl Steven Seagal se svojí ženou Erdenet Uyu a byl doprovázen mistrem v powerliftu. Je tento mistr Kirill Šimko, je držitelem několika Guinnessových rekordů a je jedním z nejsilnějších mužů světa. Tady sami vidíte, jak on tahá vrtulník. A i s Michalem Kryčenkem se už i potkali na některé z našich veřejných prezentací, které Skyway pořádal. Tak i tady se už s Michalem Kryčenkem potkal. Nadežda Kosareva, což je generální ředitelka společnosti String Technologies, strunové technologie,
Tak provedla pana Stevena Segala s jeho manželkou po polygonu, ukázala jim i určité mezinárodní certifikáty, které byly a které jsou dostupné vlastně v té hlavní budově. Provezli se na Unicaru a ocenili pohodlí a i ten nádherný výhled na okolní přírodu z výšky 14 metrů. Tady vepředu je Naděžda Kosareva, Stevena určitě vidíte, manželka je za ním a tuším, že ten pán v tom klobouku je Kiril Šimko. A jedna z dalších pozvánek, kterou bych teď v tuto chvíli i zdůraznil, tak je pozvánka na přednášku do Olomouce. Bylo by to 11.8., mimořádná přednáška 11.8. v 17 hodin, tradičně v hotelu Hesperia, ještě jednou je to v Olomouci, kde naši kolegové byli právě v Tanzánii a v Zanzibaru. A tady, jak je věta, tak se v Tanzánii zasadili semínka adresních projektů v této krásné divoké africké zemi. Jsou zde i další velmi překvapivé možnosti k zahájení výstavby technologie pana Junického a tím i zhodnocení tedy v budoucnu našich vkladů. Na 11.8. je domluvená účast prezidenta Česko-tanzánské komory, který by nás, kdo tam přijede a dostaví se společně s Milanem Trčkou, doprovodí a řekne nějaké zajímavé postřehy z dosavadních jednání, které byly v obou zemích. Takže je tady pozvánka na 11.8. 17.00 do hotelu Hesperia. No a v poslední řadě je ten nejdůležitější program, který je pro investory, pro nové klienty, pro nové příchozí, tak je Ecofest 17.8. v Ekotechnoparku. Tady je aktuální den, je 23 dnů do zahájení nebo do začátku Ecofestu. My letenky máme, ubytování máme s promokódem v těch 5 hotelech, které byly nabídnuty přes rsvsystems.com. Tam jsou stále v nabídce těchto 5 hotelů a musím říct, že do této destinace se opravdu blíží hodně, hodně, hodně lidí, protože i letenky jsou velmi, velmi exponované na období od 15. do 19. srpna. Tak a teď bych přešel už k takové té technické základní informaci, co je kolejnicová struhová doprava a co řeší. No, řeší osobní, rekreační, městskou, meziměstskou nákladní dopravu. Je to takový systém 4 v 1. Tady, jak vidíte, nahoře se může pohybovat vysokorychlostní dráha, nákladní dráha, nebo dole může být nákladní dráha a nahoře osobní. Nedá, v tomto systému se nemohou potkat dva stroje proti sobě. Není tento systém tak vymyšlený a zkonstruovaný. Máme v podstatě globální multifunkční novou dopravu nové generace. No a kdo za tím vším stojí, kdo je autorem a duší této technologie, tak je Anatolij Eduardovič Junický. Vědec, vizionář a generální konstruktér Skyway společnosti. Řídící pracovník dvou projektů OSN, které obdržel v roce 1998 a v roce 2001. Více jak 150 vynálezů a patentů, ale v oblasti, a teď vám
Vymenuju minimálně pět a další nejsem úplně vždycky tak nějak se mi, jak se mi vybaví. V bioinženýrství, v elektrotechnice, v chemickém průmyslu, ve stavebním, ve stavbařství jako konstruktní stavbařina, dopravní systémy, ekonomie a další patenty, které byly v této oblasti. 20 monografií a více jak 200 vědeckých prací. Jednu z této cen bych zde pojmenoval, je to Zlatá triga, kterou dostal pan Junický za inovativní technologie, za vývoj vlastně inovativních technologií, které se zabývají ekologií, bezpečností a kapitálovými náklady. Je to Zlatá triga, kterou dostal v červenci v roce 2017 v Praze v hotelu Ambassador. No a teď bych řekl, teď bych vás seznámil s takovou poutí Skyway společnosti, která byla dána do asi 15-minutového videa a já jsem z toho udělal určité sestřihy a slajdy. Takže tady vidíte, že už i první test, strunový test, byl u Moskvy v roce 2001 a z toho vznikly čtyři patenty na kolejnicový systém. Jinak tento stroj lze vidět právě v ekotechnoparku, který je při vstupu nebo u hlavního vchodu ekotechnoparku. Začíná startupová část Skyway společnosti, kdy se vlastně utvořilo se 15 etap. A z toho jsou určité věci, situace a události a samozřejmě fyzické věci, které se musí během těchto 15 etap vybudovat, vystavět, pořídit a další věci. A zároveň ještě potom ke konci bych vás velmi, ale velmi krátce seznámil jenom s tím, co je potřeba na IPO, to znamená na vstup na veřejnou burzu, na veřejné obchodování. To je jenom taková ochutnávka. No a jak to vše vznikalo? No vizualizací. Vznik obrazu v roce 2014, a všechno takhle, tak jak je tady zviditelněno, nakresleno, tak to už teď v tuto chvíli stojí v reálu v našem ekotechnoparku. Ekotechnopark přibližně vývoj nebo financování je v hodnotě 300 milionů dolarů. A to je i vlastně v těch 15 etapách. To je vše zaimplementováno, zakresleno, zaevidováno. Ale v těch 15 etapách, to, co vám teď tady ukážu na těch slajdech, tak to nebylo plánováno. To jsou všechno úspěchy a věci, které jsou nad rámec 15-etapové dráhy, kterou si určil pan Junický k tomu, aby došel vlastně k výstavbě a k té veřejnosti v té realitě. No a to byl i začátek v roce 2014, začátek takzvaného crowdfundingu nebo crowd investingu, nebo v češtině je to veřejné lidové investování do technologie, kterou vy získáváte za vaše investice. V podstatě získáváte nemovitost. A jsme v Bělorusku, jsme v městečku Marina Gorka, je to bývalý tankodrom a jak jste viděli před, je ta vizualizace, což je to jméno toho městečka, kde se nachází náš poligon. Certifikační poligon, prezentační poligon, prodejní poligon.
A kde se 17.10.2015 zakládal nultý kilometr? A tady vidíte, že jsou tady prohánějící se modely. To tam mám, řeknu, cíleně dané, protože tento pán Vitalij Šuravko, který vlastně říkal, že se stále v tom našem polygonu pohybují jenom modely, tak v té realitě jsme byli už o 3, o 4 roky dále. No a pak se tento pán už odhalil díky naše petici, kterou podepsalo přes 35 tisíc lidí. A my máme opět volnou cestu bez těch nesprávných informací, které byly šířeny těmito dvěmi magazíny, jako je Onliner a Tut. Jdu dále od tohoto. No a tak jak se začínalo vlastně toho 17.10., kdy vlastně já jsem se připojil v květnu 2016 a kdy jsem vlastně za své vlastní investice jsem si koupil vlastní ovocné stromy právě do toho ekotechnoparku, tak i pan Junický přiložil ruku k dílu a vlastně všechny ty stromy, které byly v různých druzích, tak se pomalu sázely do toho ekotechnoparku. A tady nahoře ten obrázek ukazuje první laserový test na té pevné estakádě, která je v ekotechnoparku. A co tím chci říct? No, používáme nejmodernější high-tech technologie, které se vůbec používá mezi top desítkou světových technologických firem. A ještě pak další dny, kteří investoři vlastně přijali na ten den otevřených dveří, tak ještě zůstávali. No a samozřejmě i oni sami přikládali ruku k dílu a vysazovali té různé druhy stromků. A teď už přecházím k tomu, to, co my jako investoři máme, co vlastníme. Protože jsme společníky, spolumajiteli celé Skyway společnosti. A vlastníme už několik budov. A jak vidíte, budovy jsou moderní, je to dosavadní stavbařská realita. A proč? No, všimněte si, kde začaly tyto značky, tyto obrovské, gigantické firmy, které v dnešní době vládnou světovému trhu. Také někde začaly. Ale myslím si, že ten rozdíl mezi námi a rozdíl mezi těmito budovami je hodně, ale hodně velký. Jak jsem se na začátku zmínil, nebo před pár slidy, vlastníme nejmodernější high-tech stroje, které patří mezi top 10. A to mě potvrdilo dvě takové schůzky, které jsem měl s novými klienty. Jsou to už klienti Skyway, byli to technologové. Kdy já jsem jim ukázal video, kde právě byly tyto stroje ukázány a po 10 minutách jsem měl schůzku hotovou. Ještě jsem se divil, proč. A oni mi řekli, no víš proč? Protože Skyway ví, co chce. Ví, co je high-tech technologie a ví, z čeho mají vyrábět. Takže mi jenom potvrdil tu výjimečnost těchto strojů a tímto vlastně i já jsem měl i možnost samozřejmě oslovovat dál tyto lidé z této branže.
Za třetí, máme více jak 900 inženýrů a to v porovnání, když z mých zkušeností, když já jsem odcházel ze Škoda Mladá Boleslav, tak jenom náš technický vývoj měl cirka asi 1700 designérů, inženýrů, právníků, homologátorů a tak dále. Tak si vemte, že to je, kde se vyvíjí několik druhů automobilů, ale v jedné značce, jako Škoda, ale máme několik typů a máme na to 1700 pracovníků. A co vyvinul pan Junický? Od základu, od zelené louky, že vybudoval budovy, betonáže, strunové technologie a další věci, které jsou s tou naší technologií spojené. Je to úplně nad rámec toho všeho, než to, co dokážou, a tomu věřím, všechny automobilové průmysly dokola. Za čtvrté, a to, jak jsem tam psal, A plus. A plus jsou to pracovníci na obsluhu dalších ploch, strojů v ekotechnoparku. No a co za náma už je? Pět testovacích typů a transportů. Univint je zde dole. Univint je zde dole. Tady máme Unicar, tady máme Unibus, nahoře Unibus 16-místný. A teď jenom představte si, že takováto nákladní dráha, systém, kdybyste vzali dosavadní železnici a udělali z ní takovéhle obratiště na takhle malém prostoru. Já si to s dosavadním celým systémem neumím představit. No a co kdybyste měli milion a ze zisku a z profitu z tohoto, z těchto korun českých, vy jste získali základní svůj kapitál v hodnotě 23 milionů, což by v podstatě bylo jako teď v tuto chvíli, co nám společnost garantuje, jeden podíl a jeden dolar. Dolar se pohybuje něco kolem 23 korun. Z dalších událostí je zde dron. Je to také upravený vrtulník pod jménem Kamov 26, který může nést 1500 kg. Může dosáhnout rychlost 170 km a dosažitelnost je až 500 km. To nebylo v 15 etapách plánováno. Toto nebylo zase v 15 etapách plánováno. Elektromobil pro invalidy. Je to další možnost pro nás, jako pro investory, nebo i pro veřejné firmy, které by mohly tento elektromobil vyrábět, a nebo pro nás, že bychom v rámci naší diverzifikace nebo v rámci dalších možností investování do dalšího smysluplného projektu pro celou planetu, protože víme, že těchto handicapovaných lidí je mnoho, tak je to jedna z dalších možností. No a já osobně jsem si poprvé vlastně všiml toho celého ústrojí, které se pohybuje na té strunové kolejnici. A tyto šipky ukazují vlastně vedle toho ocelového kola, které se pohybuje na té kolejnici, tak je ten energetický pohon motorové kolo. A vedle vidíte klasickou třmenovou kotoučovou brzdu.
Abyste si to dokázali ještě tak nějak jako blíže zviditelnit nebo vizualizovat, tak tady na obrázku, kde je mínus vlastně to všechno, ty trubky a ty další části toho motorového prostoru, tak jsou pryč. A tady to vlastně je ukázáno, jak to motorové kolo je spojené s tím ocelovým kolem, je na ocelové kolejnici, to je tady, a vedle je ta strunová, je ta vzpěnová brzda. A zde máme systém, který stoprocentně zabezpečuje bezpečnost provozu těchto našich strojů. Jinak tady máme tři traťové systémy. Víme, že už je o dvě traťové systémy navíc, které budou právě předvedeny toho 17.8. pro nás na Ecofestu v Marině Gorce. Tady je průřez té strunové kolejnice, kde máme tady ty hvězdičky, jsou struny, nahoře je hlava kolejnice a to šedivé, to je plnivo, které brání proti antikorozi a proti hluchu. Jinak dole, pod ním nebo kdekoliv v této kolejnici, protože pan Junický stále konstruuje a vynalézá dál a dál, takže nahoře jsou umístěny veškeré elektrokabely nebo vodící komunikační systémy. Dole na zemi není ani centimetr kabelu. No a máme tady za desáté. V podstatě, aby pan Junický vlastně si opět snížil svoje náklady a nedával něco na vytvoření svého bezpečnostního systému, který je vytvořený právě kolem ekotechnoparku, tak si ho vynalezl sám, tento inteligentní systém. Toto je pojížděcí kamera, která nahoře monitoruje vlastně veškeré pohyby, události. A je i tento systém velmi, ale velmi bezpečný proti, řeknu, prolomení tohoto systému. Za další, jak vidíte, tak tady se píše, že jsou to čtyři traťové systémy, které jsou už certifikovány. Jedna z dalších věcí je strunový most. Strunový most také nebyl v těch 15 etapách zakomponovaný. No a máme zde vysokorychlostní unibus, který byl představen v září 2018 na největší železniční výstavě v Berlíně, kde jsme byli již po druhé, protože v roce 2016, také v září, kde byly představeny právě ty dva nejzákladnější modely, Unibus a Unibike, tak pan Junický řekl, že v roce 2018 já vám předvedu vysokorychlostní dráhu. A tak se stalo. A tady ji i vidíte v té plné parádě, jak vlastně ta vysokorychlostní dráha vypadá. Jinak tady pan Junický drží první certifikáty a licence na uvolnění právě Unibike a Unibusu s evropskými normami, které proběhlo v roce prosinec 2017.
Další z akcí, která byla, tak v průběhu v roce 2018 se začala spolupráce se Spojenými arabskými emiráty. A jak víte, co z toho vzešlo? Představte si, že my v dnešní době, my jako spoluvlastníci investory, vlastníme nemovitosti v hodnotě 52 milionů dolarů, což je má více, a což je aktivum má více, než v Minsku je největší traktorová stanice jako výrobna. A máme více jak Běloruská národní banka. S postupem času vše roste. Rostou i aktiva, rostou události, novinky, úspěchy. A stojíme před velkým, ale velkým krokem, kdy se nám zhmotní ta naše doprava přímo pro veřejnost. K této dopravě se může připojit každý. Já o tom budu mluvit ve fázi financí, investování, kde se můžou opravdu připojit i kojenci, studenti a samozřejmě všechny generace, které v dnešní době jsou a žijí na této planetě. Jedna z dalších událostí, která byla pro nás velmi, ale velmi významná, tak vlastně bylo neplánované setkání, respektive my jsme ani o tom nevěděli, že nás přijme přímo pan Junický právě v tomto období mezi v květnu, v polovině května, kdy jsme vlastně my ukončovali roční školení pro užší začlenění do Skyway Capitalu. A toto školení právě bylo ukončeno na půdě, na dubajské půdě a zároveň, kde jsme my byli ohromně překvapeni právě s tímto přijetím pana Junického v našem inovativním Skyway centru v Šarže. No a na začátku já jsem vám ukazoval vizualizaci. Ta vizualizace je opět podruhé pro pana Junického. Tady je ta pružná doprava. Tadyhle vidíte ten podpěrný sloup, který uvidíte na dalším slajdu a který vlastně má, je to první sektor na spuštění této pružné dopravy. Tady to je 100 metrů, mezi sloupy je to 200 metrů a konečná podpěra kotevní je dalších 100 metrů. Opět jenom vyzdvihuji to, že tady je vizualizace a pan Junický podruhé stojí před úkolem postavení druhého inovativního centra pro Skyway strunovou technologií. První je Marina Gorka, postavená ze zelené louky na bývalém tankodromu. V oblastech, v klimatických oblastech, kde je minus 20, minus 30. Tady je úplně jiná hodnota. No a tady to už je realita. To je začátek výstavby ekodomu, který se bude právě nacházet v tomto inovativním centru. No a jak je vidět, kde jsme byli, tady je už ta vizualizace, jak to bude vypadat v tom reálu. Tady vidíte Unicont, kontejnerovou dopravu, která bude v tomto inovativním Skyway centru. Tady vidíte nahoře Skyway a jak vlastně vypadá toto inovativní centrum vizualizace a zde jsou nějaké průmyslové
společnosti, které vytvářejí tu výstavbu. Skyway jako hlavní obchodní značka. Tak to asi by mělo zhruba vypadat vlastně ten dům, který je tak nějak stejně postavený jako v Marně Gorce. A takhle tak nějak zhruba, aby byla, že bude v té realitě i v té šarže. No a co jsme, kde jsme vlastně teď, nyní? Jsme ve 13. etapě, ve 13. fázi. Máme informaci, že i 14. etapa bude ve fázích a i 15. etapa bude ve fázích. No a samozřejmě v 6. etapě, kdy já jsem se připojil, tak já jsem měl před sebou pouze papíry, iluzi, myšlenku, vizi. Ale během 2 hodin já jsem věděl, že se do této společnosti já připojím. A tím v podstatě začala má éra Skywayáka, který 3 roky už je přímo spojený se Skyway společností a dále jdeme stále kupředu, aby jsme dovršili právě tu 15. etapu. A teď je tady ta menší ochutnávka právě toho, co bychom potřebovali právě na ten vstup IPO, Initial Public Offering. Tak naše firma už v dnešní době má nějaké předobjednávky, to znamená, že tady je psáno, že minimálně tak 3 roky bychom měli vykazovat nějaký zisk. Já říkám nějaký. Tady je 200 tisíc dolarů, které bychom potřebovali na vstup na veřejnou burzu. Zde je 10 až 15%, co by si banky od nás vzaly v rámci podílů, které by nabídly právě na otevřeném trhu. Tak to je zhruba opravdu v krátkosti, co bychom my a co budeme určitě potřebovat právě na ten vstup na veřejný trh. A jak jsem se zmínil, zde předobjednávky se tvoří, pracuje se na nich. A pro mě jenom je další tou důvěryhodnou takovou událostí nebo důvěryhodnou věcí, že kamkoliv si dáte na sociální sítě Skyway Unický, tak vám vyjede přímo generální konstruktér na obrazovkách, kde ukazuje a kreslí svoji strunovou dopravu na obrázcích. Vysvětluje, jak to funguje, jak to může, co šetří času, jaké vzdálenosti a tak dále a tak dále. To je jenom to, že tohoto člověka vidíte kdekoliv, na jakýchkoliv prezentacích a je to v živé formě. Jak jsem se zmínil, vládce Dubaje, šejk, předseda vlády a ještě jeden titul tam má, tak vlastně řekl, postavte nám to tady a my vám dáme 10 projektů. Stavíme tuto první 400-metrovou trať. Držme palce, ať samozřejmě se dílo daří. Další 3 traťové systémy se postaví podél hlavní silnice, kde splní certifikační hodnotu do 150 km za hodinu. V Marině Gorce toto není možné dosáhnout, tam jsou kratší tratě a je to tam pouze do 90 km.
No a jak jsem již řekl, tento obrázek já jsem si převzal ze sociální sítě, je to z YouTube kanálu, kde jsem přeložil právě takové okýnka, které jsou v anglickém jazyce, kde než se dokončí práce v inovativním Skyway centru, tak se začne s touto 15-kilometrovou trasou a s 21 stanicemi do konce roku 2019. Tak to bylo vyřčeno, tak to bylo řečeno. Jinak tady vidíte vlastně tak, jak to Šarža nebo Dubaj nebo Emiráty, jak to popisují, jak to cítí, jak to vidí tu naši strunovou kolejnicovou dopravu. A to byla věta, kterou právě pan Junický přednesl, to, co jsem vám vlastně řekl před malou chviličkou. V příštím roce se začne s výstavbou vysokorychlostní tratě a hyperrychlostní tratě, která bude v délce 60 kilometrů a kde jsou už pozemky přiděleny na tuto výstavbu. Takže opět jenom trpělivě jdeme stále dopředu, výsledky máme, úspěchy máme, čím dál tím větší a čím dál tím víc se dostáváme právě do té důvěry na veřejnost. Je to o tom, aby jsme i my i nadále jednoznačně zjistili, že tato doprava je nutností a je to i ze slov amerického herce Stevena Segala, že abychom viděli více takovýchto projektů a více podporovali tyto projekty v rámci veřejných nějakých nabídek, aby jsme viděli, že v této technologii nebo v jakékoliv technologii, která bude ekologická a bude chránit a bránit životní prostředí, tak abychom podpořili jakoukoliv ekologickou výstavbu na naší planetě, na naší Zemi. Zde je úryvek z jednoho webináře, kde je Vladimír Máslov. Je to ekonom Skyway Capitalu, který je připojený, tuším, že už od roku 2014, kde on na svých webinářích vlastně vysvětluje, ukazuje tu ekonomickou část společnosti Skyway a vlastně i celého holdingu jako Global Transport Investment. A jenom z mé zkušenosti, já jsem byl na jedné schůzce, kde byli právníci, byly to dvě ženy, a ta jedna se optala, kde mohu vidět strukturu společnosti. A v jedné brožuře malé je tato společnost takhle zvizualizovaná. Paní se na to podívala, během 10 vteřin to předala té druhé, řekli v pořádku. Můžeme se bavit nyní už konkrétněji, co je od nás potřeba a jak můžeme tento projekt podpořit. A je to opět o tom, aby jsme měli v rukách ty správné věci, dokumenty, a říkali ty správné informace. Potom můžeme jít za kýmkoliv a jenom říci, je tady možnost, je tady příležitost. Ovšem rozhodnutí je vždycky na každém z nás. Já, jak jsem říkal, já jsem to cítil, já jsem to tak nějak věděl během 2 hodin. No a co vlastně? Co lidé vidí v dnešní době? Vidí Stevena Segala? Vidí úspěchy pana Junického?
vidí petici na podporu právě, aby se uskutečnilo to nesprávné ohodnocování naší technologie. A teď si vemte, co všechno, čím vším pan Junický vlastně tady dole prochází. A jsme ale i v tomto, jsme i my, kteří jdeme se Skyway společností k vám mezi lidi. V některých chvílích jsme opravdu výsměchem. V některých chvílích nás žene vytrvalost. Mnoho lidí má ty pochybnosti. A ty kritiky právě máme za námi už taky hodně, hodně dost. A teď si vemte, že tím vším pan Junický začal 40letou éru vývoje. Tím vším musel on procházet a ještě prochází. Třeba je to v menšině, třeba je to ve většině. Ale on sám je tou osobou, tím generálním konstruktérem, který jde za svým úspěchem, za svým cílem, ale má v sobě víru právě v ten úspěch a víru ve vytrvalost toho, že s námi, s obyčejnými lidmi, vemte si, že ano, jsme obyčejní lidé, i když někteří máme ten titul před jménem nebo za jménem, ale furt jsme jenom lidé a máme oči, máme rozum, tak mějme v tom svém srdci to, že nás ty myšlenky vedou k něčemu, co je smysluplného, co je pro nás, pro celou planetu. A já za tímto člověkem jsem se rozhodl stát v květnu 2016 během 2 hodin a i tento člověk mi vlastně změnil náhled na celý život a dal mi i tu možnost se vymanit z té komfortní zóny, z toho statusu zaměstnance a jít svou vlastní cestou a mít ten smysl v tvořivosti. I to, že jsem vytvořil teď, že jsem tvořil tuto prezentaci pro vás, to, abyste ji viděli, tak i to je ten smysl můj pro vás. Takže v této chvíli já vám děkuji za tuto za toto shlédnutí této prezentace, pozvánek, událostí a základních informací o strunové technologii. A teď bych tedy přešel k tomu financování. A i v té mé základní prezentaci, jak jste viděli, tak jsem se zmínil o těch budovách. Tady to už je o těch lidech. Apple 3 lidi, Google 2 lidi, tuším, že to byli Izraelci, kteří přišli s určitou myšlenkou. Alibaba, Čína, Facebook, tuším, pan Zuckerberg, který měl také myšlenku a netušil, co se z této myšlenky může zhmotnit. A já věřím tomu, že za pár týdnů, za pár měsíců, bude jméno Anatolij Eduardovič Junický na předních stránkách všech magazínů, které se zaobírají technologiemi, možná i ekologií a dalšími zaměřeními, které vlastně s touto technologií jsou propojení. No a tady dole budeme začínat my. A věřte,
že tady začínal i Apple. Právě Steve Jobs, který měl také svoji dráhu. A já jsem si zrovna dneska společně s Dášou poslechl jeho motivační řeč, kdy byla na té americké prestižní škole, kde měl neobvyklý projev ke ukončení studentů právě této vysoké prestižní školy. Najděte si schválně tento úryvek Steve Jobs, kde mluví právě o tom, co on za jeho život dokázal. No a už zde máme ty investiční balíčky. Jsme ve 13. etapě, ve 3. fázi. Máme zde seniorské balíčky za $500. Já jsem si vytáhl stabilní balíček za $1000, kde máte 33 tisíc podílů v hodnotě se slevou 33 násobek slevy, který můžete mít za 23 tisíc korun. To znamená, že $1000 vy vyměníte za 33 tisíc dolarů, protože společnost nám garantuje a tak i máme na našich certifikačních certifikátech, tak máme napsáno, že nominální hodnota tohoto certifikátu je 1 dolar, což je tady zvýrazněno. Takže nominální hodnota 1, takže za $1000 získáváme 33 tisíc dolarů. Já za 16letou investování do penzijního fondu, kde jsem si investoval každý měsíc něco, tak jsem po 16 letech požádal o výběr. Dostal jsem 160 tisíc korun. Za 16 let. Za 16 let. Je trpělivost si počkat na tuto cenu, která se zhodnotí během 3, 5, 10 let, třeba na nominální hodnotu $50? Nebo kdyby za těch 5 let měla tu hodnotu 700 korun za mých 23 tisíc korun. Já věřím, že se to velmi, ale velmi vydaří. Samozřejmě čím víc podílů, tím víc financí do vlastního domu. Zároveň samozřejmě jsou i prémiové investiční balíky, které se kupují na celou částku. Takže my zde máme $50 000, kde se získá ale 2 750 000 podílů. Vemte si, že to je nominální hodnota $1. A za tuto částku získáte obrovské množství s 55násobnou slevou podíly na společnosti Skyway, které zanedlouho budou už, ty tratě už budou veřejnosti přístupné. Pak zde máme i investiční nabídky na splátky. Velmi, ale velmi výhodné. Opravdu pro jakéhokoliv člověka, říkám, tady na zemi. Tento balíček je na 10 měsíců. Na pouhých 10 měsíců si rozdělat splátky tak, aby jsme získali co nejvíce podílů této společnosti. A tak, jak jsem se na začátku zmínil, do projektu se může připojit každý. My jsme na tyto balíčky jsme trochu opomněli a
Na jednom školení nám otevřela oči jedna investorka z Izraele, která teď v tuto chvíli žije v Rize. Tak je tady tato obrovská možnost zabezpečit své děti. A může ji zabezpečit kdokoliv z vás. Babička, prababička, dědeček, pradědeček, rodiče, teta, synovec, kdokoliv. Kdokoliv se zaregistruje do společnosti Skyway Capital, tak může pod svým účtem zaregistrovat jakékoliv nezletilé dítě na rodný list. Je to jedno, jestli mimino zaregistrujete na studenta, nebo jestli dítě dáte studentovi. Je to úplně jedno. Potom je tady i extra bonus vlastně pro toho dotyčného, který přizve to dítě nebo toho studenta do této technologie, tak dostane i sám extra bonus ve výši podílů. Pro dítě je to 360 podílů a pro studenta je to 940 podílů. Je to na zvážení, je to obrovská šance jít do dalšího sektoru mezi lidi. A tady, jak vidíte, tak je tady tento balíček, dítě, tak je tady rozepsán. Je to měsíční splátka. A tady vidíte na 9 měsíců tyto dva investiční balíčky. Toto dítě si můžete rozdělit na 1400 korun po dobu 9 měsíců. Ale pokud to bude nominální hodnota, tak si myslím, že tomu dítěti to bude stačit na nějaký eventuální začátek. Ale jak říkám, tato hodnota je tržní, nominální hodnota se bude odvíjet od trhu. A tak, jak jste viděli na předcházejících slajdech, postavte nám to tady a my vám dáme desítky projektů. Tak to prohlásili v Dubaji. A ta naše budoucnost záleží právě na tom rozhodnutí našem teď v tuto dobu. A je to i to rozhodnutí, ten start do života pro naše děcka, kterým mému vnukovi jsou 3 měsíce jednomu jsou 3 roky. Tak za těch 15 let on tam může mít velký, ale velký obnos. Jedna zajímavost, pan Solár se potkal na cestování na jednom z letišť s nějakým mladým chlapcem, který cestoval, ukazoval mu Skyway a chlapec ho zastavil a pak říkal, jo, to já znám takovýhle investování. Můj dědeček zainvestoval do londýnského metra, kde došly finance. No a tento chlapec teď za tyto profity, zisky, dividendy cestuje po celém světě. Je to jenom otázka úhlu pohledu, volby a rozhodnutí v ten daný čas. A teď je ta možnost. Teď v tuto chvíli je ta možnost něco pro tu budoucnost udělat. Ne za 14 dní nebo za 2 roky. Teď je ta možnost. Při každém webináři je ta možnost. Při každé přednášce je ta možnost. Máme tady obrovskou šanci změnit život jiným lidem. Dejte jim tu šanci a dejte šanci teď v tuto chvíli i svým dětem, vnoučatům, pravnoučatům. Řekněte to těm dědečkům a babičkám, že tady je tato možnost. A nemusí vymýšlet na Vánoce dárek.
ale dají dítěti mnohonásobně, mnohonásobně, mnohem důležitější dárek do jejich života, do startu života, než je nějaká hračka za 1000 korun. Tady je balíček student. Vklad je celých 1350 dolarů a tady, jak vidíte, získáváte v té nominální hodnotě, teď v tuto chvíli je to 49 000 podílů, které se rovnají ale 1 dolaru. No a co je za ten 1 dolar, za tu nominální hodnotu? Jen se divím, že při některých těch schůzkách opravdu lidi vidí úplně něco jiného. Přitom ale ty finance řeší. Vždycky. Vždycky při jakékoliv schůzce se dojde ke slovu peníze, úvěr, hypotéka, exekuce. Vždycky. No a co získáváme? Co ty děti vlastně získají? Dědičné a doživotní dividendy. Tady je takové shrnutí toho, co vlastně ten dětský program umí. Rodiče, můžeme ho založit. Prarodiče, pro vnoučata. Můžeme udělat i charitativní pomoc pro konkrétní dítě. Na vzdělání, podporu talentu, handicapovaný život, start do života. Výhody pro investora, no kdo platí? Jak jsem řekl, narozeninový dárek ve formě splátek po dobu 9 měsíců. Stejně ty finance a peníze se utrácejí. Vždyť to je klasika, realita. Já to znám také. Já vidím moji 83-letou babičku, která dává finance svým vnoučatům a pravnoučatům. Certifikát je přímo na dítě. Peníze jsou vázané na dítě. Nemůže s ním v podstatě nikdo, nikam nic udělat. Je to ta celoživotní výhoda. Doživotní dividendy, start do života, už se opakuju. Jak jsem řekl na začátku, já to tak nějak shrnuju teď a tady to vidíte černé na bílém. Investujme do budoucí generace. Investujme do nich, protože ty nové technologie už nás budou válcovat. Ročníky 60, 70, 50, už prostě ty už na dnešní technologie nedají se uchopit. Ale dejte jim tu možnost. Já jim ji dávám. Já to tím svým přístupem ke Skyway tu možnost těm mým dětem a mým vnoučatům, tak já jim tu možnost dám. No a co i vlastně máme my tady v rámci toho partnerského programu? Je zde žebříček, kde začínáme. I já jsem začínal na statusu partner. Ale postupem času jsem připojoval lidi, rostl. Do toho patřil i osobní rozvoj. Do toho patřilo i školení, rétorika, navštěvování z vlastní iniciativy, navštěvování různých seminářů. Právě na to, co nás v té základní škole a věřím i v to, že i na té vysoké škole nás náš sociální systém neučí. Četl jsem a četl Čtu mnoho právě knih o financích, o tom, jak se postarat sám o sebe, o tom, jak jít v té své osobní cestě dál a dál.
Takže tady máme ten náš postup také. A zase jsem to vyjmenoval trochu dopředu. Takže máme tu právě na to, aby jsme dokázali uchopit tento systém, jak se s ním pracuje, jak s ním nakládat, tak máme ty akademie vzdělávání právě v těchto oblastech. Máme konference, webináře, semináře, team buildingy, retoriku, vedení týmů, máme specializovaná školení, a tady mám chybu, mezinárodní školení, kterými jsme vlastně my procházeli, to je vlastně díky tomu, že i já tady mám tu ruštinu. Takže i to je samozřejmě to osobní vzdělávání a věřte mi, baví mě to. Je to o tom, co vás baví, tak to roste. Tam, kam dáváte tu energii, tak to roste. Stejně tak jako pan Junický dává energii jenom tam, kde jeho to baví. A za 40 let mít takovýhle obrovský úspěch společně s námi, tak myslím si, že to je obrovská, ale obrovská satisfakce za jeho celoživotní dráhu vývoje této ekologické dopravy. A stejně tak Steven Seagal to řekl, že i vlastně jedna z těchto důvodů byla cesta do ekotechnoparku, aby se seznámil s touto ekologickou dopravou. Tak pojďme. Pojďme do toho. Máme nástroj. Máme obrovský nástroj. Uchyťme ho. Jděte za lidmi, kde jste slyšeli už o Skyway. Buďte hladoví po informacích a buďte i těmi snílky ve vašem životě, protože to je určitý druh motoru ve vašem těle. Je to něco, co vytváří právě tu energii v tom vašem těle. Takže za mě, já vám moc a moc děkuju, že jste vydrželi. Já teda musím říct, že jsem se s tou mojí prezentací vešel do hodiny a 5 minut. A moc děkuju, Zdenku, za zpětnou reakci. Moc díky, fakt moc děkuju. Vážím si toho. Vážím si každého člověka, který přijde a uvidí ten smysl v této technologii a i v rámci spolupráce. Takže vám přeju příjemný, krásný večer. Ahoj, mějte se při dalším webináři a další webinář bude 7.8. Ale to uvidíte i ve vašich kancelářích, nebo pokud se připojíte, tak tam zjistíte ty informace. Tak vám přeju příjemný večer, naschledanou a ahoj příště.